Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 60. 16. 38. 52. 50. 57. 56. 1. 4. 51. 19. 59. 3. 36. 63. 41. 79. 28. 46 a číslo 13. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 6, 6, 0, 3 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.